trochu. Bylo to nedlouho potom, co začala fungovat naše diecéze a navštívili mě v kanceláři Evy Mocinek s panem Galčem. A s tím, že jako bych chtěli ve Václavovicích stavět kostel, to říkám dobrý, tak ho uděláme všechny ty kroky, co je zapotřebí, že jo, určitě předložíte nějaký plán, já se pak budu muset doptat okolních kněžím, okolních farářů, jestli s tím souhlasím, pak bude třeba nějaké to stavební povolení, pak bude třeba vybrat firmu nějakou a tohle to, takže za rok, za dva možná začneme stavět. Pan Galoš říká, ale my už jsme minulý týden začali stívat po lednici a máme už to opodstvení a my začínáme stavit. Byli zaangažováni do dobré věci a věděli, že postavit tady chrám je asi dost důležité. Že to bude chrám svatého Václava, tak to bylo dáno samo sebou už názvem obce, protože kdo má ochraňovat Václavovice jiný, než právě svatý Václav. A já si myslím, že on to asi dělá docela dobře, protože i po 10 letech od jeho vysvěcení toho chrámu je chrám naplněn do posledního městečka a možná, že nás tady víc, jak bylo před těmi 10 roky a to je takové opravdu radostné konstatování. Symbol našeho společenství. Vaše návštěva je pro nás vždy darem, povzbuzením a doufám, že je obrazem vývoje našeho společenství. Ještě jednou vám za srdce děkuji. Vnímáme, že to není jen jeho ocenění, ale vlastně i celé naše farnosti a všech, kteří mu pomáhají, je právě paní starostka, paní Magda Pustková. Takže otče biskupe, děkujeme, že jste vybrali. Otče biskupe, stříbe na mince a za dnešní návštěvu něco sladkého. Připomínám jim dnešní den je neméně církvi postavený, kdybychom to chtěli takto vzít, a známý, jistě můžeme říct, přítel církve v České republice, pan kardinál Joachim Meissner, v vzdálené vesnici, díky přátelství otcem Ervinem Morcinkem. Takže jistě můžeme mu alespoň zatleskat, on je dnes na Slovensku, jak už bylo uvedeno v prvním časopise, zdraví celou obec, takže vince mu bude zaslán. Můžeme mu zatleskat. Pan Bokeš pro naši farnost je symbolem všeho zednického umu a všech prací a pan Kokež je jistě a té špici těch, kteří vlastně něco v naší farnosti si můžeme říct opravdu v tomto směru, co ho znamenají a jsme tomu velice vděční, takže děkujeme. Takže děkujeme, Pavle, za všechno.
stál v těch někdy obtížných časech. A k tomu bych rád, o to bych rád poprosil všechny bratry hasiče a zrovna tak bratry skauty, aby chránili tento předmět naší úcty k Bohu. Kéž pohled na kříž nás uzdraví a dá nám vždycky sílu překonávat to, co je v nás zlé. Chraňme tento kříž, ať je symbolem dobra pro celou vaši obec. Mimochodem,